V úterý 7. června se navzdory rozmarům počasí uskutečnil na Semilské střelnici další ročník oblíbené střelecké soutěže, pořádané Libereckou krajskou organizací Sdružení válečných veteránů České republiky. A my jsme ani tentokrát na této akci, pořádané k připomenutí účasti našich vojáků v zahraničních misích a na počest vojáků naší armády, kteří při plnění úkolů v zahraničních mírových misích a vojenských operacích přišli o život, nechyběli. Sešli jsme se tady opět po roce, abychom splnili náš úkol, a sice uspořádat memoriál podporučíka Petra Šimonky. Letos to je již 15. ročník. Jsme rádi, že tato tradice, kterou teda už děláme 15 roků, že se neporušila ani loni a předloni za těch nepříznivých covidových opatření. Ten termín loni byl v srpnu v prázdninách, vzhledem k těm opatřením jsme ho museli posunovat, ale teď jsme v takovém standardním termínu. Opět se sešlo na stovku střílejících. Doufáme, že nám počasí neskazí celý průběh, no a že všichni si odnesou jenom dobré zážitky. Přijeli velmi dobří střelci z celé republiky, ze vzdálenějších končin z Chomutova, Stachova, Dvůr Králové, Praha a další, kromě tady těch místních libereckých nebo z Libereckého kraje. Pojďte nám ještě říct, v jakých kategoriích se bude střílet. Máme kategorii jednotnou, pro všichni střílí dohromady. Vyhodnotíme samozřejmě zvlášť ještě ženy, jinak se střílí dvě zbraně, jednak z pistole 9 mm a potom ze samopalu vzor 58 vojenský. V podstatě tyhle ty kategorie nebo tyto zbraně dodržujeme po celou dobu těch 15 roků té tradice. Memoriál zahájil ředitel soutěže, válečný veterán, inženýr Karel Krátký a po stručných zdravicích hostů a nezbytné bezpečnostní a střelecké instruktáži všech střelců se v zápětí začaly ozývat první střely. Připravení, pozor, 23 ran v čase 8 minut, 13 ran v čase 4 minut, nabíjet a pálit. Vlastní střelecká soutěž tříčlenných družstev a jednotlivců ve střelbě proběhla standardním způsobem. Z pistole se střílelo v stoje bez opory na dva terče ve vzdálenosti 25 metrů. Ze samopalu opět v stoje bez opory na redukovaný terč na vzdálenost 50 metrů, a to ve stanovených časových lhůtách. Ve střelecké soutěži si v silné konkurenci mnoha vynikajících střelců nejlépe vedlo a zaslouženě získalo kromě jiných cen také putovní pohár válečných veteránů Liberec, družstvo klubu vojáků v záloze Králův dvůr ve složení Pavel Černohorský, Karel Šmíd a Stanislav Voříšek se ziskem 827 bodů. Celkově nejlepším jednotlivcem se stal Pavel Černohorský s 281 bodem a získal tak zaslouženě kromě diplomu a medaile také hlavní cenu soutěže. Proslavený samopal vzor 61 Škorpion, věnovanou hlavním partnerem soutěže Army Arms Liberec. Letošní ročník soutěže je úspěšně za námi a nezbývá než si přát, aby tato tradice zůstala zachována a my se po roce opět setkali na Semilské střelnici, tentokrát u příležitosti jejího 16. ročníku.